proto musí mít asi 4 stahovačky, věc to tady na vás vyvalila. Trotičko na píce, bože, co přijde, tak to nevím, jestli rozdejcháš. Na hluby. Táto, mu dáš do dlita, bude to v pohodě. Já bych mě dá všechno. Cože? Já bych mě dá všechno. Jo, to mě dá všechno, jo. Ale že dělali mě, vole. Jo, on ti dělal tu dobytku. Ježiši, já nevím. Já jako sice vím, že jsme v Jacobu, ale tady veřejně říkat, že ti dál, jo. Tak je to docela silný slovo, že jo, tato? Tak, tohle tady rozebírat nebudem, ale dámy a pánové, vzadu je nachystaná má úžasná dlouholetá kolegyně. Já bych řekl, že je tam nejmladší z nás, sice o pár měsíců, ale nej, pořád nejmladší z nás. Slečna Sara Daimon a její šu. Show.